Jango, hustí a holky, dobrodružství pokračuje, nikdy nekončí, pokud jsme schopní vidět ho na každém kroku. Tak tamhle třeba, jestli chcete vidět opravdu velikou loď, jo, tak tohle to je veliká loď. Ta tady výjíždí z Heraklova přístavu. Přijel jsem sem, přilítnul jsem včera sem z Mnichova. Abych zase jednou vzpomněl na ty krásné dobrodružství tady, které jsem před lety tady prožíval. Tak a ráno jsem šel tady k pevnosti, kterou tady kdysi postavili snad piráti, aby uchránili svoji kořist proti ostatním pirátům. Tady to tak prostě chodilo dřív. No a dneska tady jezdí turisti v obrovských lodích, se podívat po celém Středozemní moře, jo. A tak jak jsem u té pevnosti ráno cvičil a koukal kolem a fotil, tak vidím tamhle tu loď, jak vyjíždí, tak jsem si říkal, natočím vám ji, jo. A takovýhle lodi, Johanko, kluci a holky, se dá jet celý měsíc, třeba i kolem světa, jo. Tak jednou to uděláme, Hanko, spolu, jo? A už srad to těším, jak budeme tam mít nahoře kajutu a bazén a budeme tam mít dobrý věci k jídlu a v každém přístavu vystoupíme a půjčíme si kola a pojedeme a podíváme se tam všude, jak to tam je, jo? Tak koukej, jo, krásná lektore, ahoj. Tak tohle ta červeno-bílá loď, jo? Kucí a holky, na které je napsáno super fast, což znamená super rychlá, jako neobyčejně rychlá. To není taková výletní loď, jak jsem povídal předtím, na které by se dalo jet kolem světa. Tohle to je, budete se divit, tohle to je normálně převozní, který jezdí přes velkou dálku, jo. Ten jezdí z města Athén, z Athén, hlavního města Řecka, hlavního města, sem do Heraklionu, což je přístav na severním pobřeží Kréty. Si můžete podívat na mapě. A tam jede přes celou noc třeba a veze strašnou spoustu věcí, jo, hlavně veze lidi a auta. Protože tady mezi těma ostrovama Egejského moře, co všecko patří k Řecku, jako je Mílos, Samos a tak dále. A Kréta je z nich největší z ostrovů v Egejském moři. Tak prostě je to propojený převozní kama. Převozama, jak se jim féry, se jim tady říkají, féra.